ukážeme hru Clash. Zdar lidi, tady David, vítám vás, když ukážeme hru Clash. Já si tady nevšim, že se to neto. Nenatáčí chvilku. Se to zrovna ono se natáčelo. Tuhle hru jsem dlouho nehrál. Její hru jenom když to tak no. Je to Lenovo, nebo ne? Ne, no ní. Tak si asi jdeme zabojovat, nebo... Mám tady. Já to vlastně nemusím dělat jako takhle prstem. Můžu to jenom takhle překliknout. Teď to prstem dělám, teď to překlikávám. To se taky hodí. 127, jsem chudej. Jsem pořád trochu nachlazený a bolí mě v krku. Smůla, no. Když tak, kdybyste něco slyšeli, tak tady je v pozadí puštěný rádio, tady máme. Tak se asi zdopujujeme 2v2. Dobrý, se nikdo. Se krupe prsty. Kdo se taky krupe prsty, tak ať napíše do komentářů krupu si prsty. Jestli chce. No. Já nemohu. Počkejte, já mám tohle. Já jsem jenom všechno, tak dám slíka. No, to máme prohraný. Bohužel. Tak dvě už stihnout nemůžeme. Pomoc. Teď se nám nedaří, no. No.
Můžete tam dřív tak potom dát třeba 30 lajků. Třeba. Oh, my jsme trakávaní dvojka. To snad prohrajeme. Vyhrajeme. Oni to dávajte začáteční úplně. Jsem to mohl dát na stříky, jsem už to mohl dát. Yes, jednu máme. To je dobrý. Máme druhou. Jak to máme vyhrání. Jej. Dobrý. To máme. Musím se zase kropnout. Mám akrát na druhé ruce. Jsme v druhé ruce. Mám malou Wi-Fi. No já to tak nechám. Černo. Myslím, že ty vždycky jako vyskočíš z pozadí. Jak? Teď čistky, jak to skáče. Ale tady pořád zůstává. Mám tady dvě čestky, jedna tady dole. A jedna tady nahoře. Tady tu arenu mám na tablet. Je to za stolek na hru. No tam tady od 400 a já mám jenom 88. Tak jako... Dobrý, 1000 a 500 má po šplítku. Tak to mám možná prohrát. Koukněte, kolik tam toho dal. Kolik tam toho sakra dal. Já bych řekl, že je to cheater, ale není. Cheese.
Furt to mám prohrán. Ne. Good game. Dobrá hra. Tak já to asi ukončím a čau, když tak tam dejte těch 30 lajků a pšt. A čau.